Štěstí je těžké uvěřit. Zdá se, že člověk nemůže být šťastný. Když mluvíte o svých depresích, smutku a trápení, všichni vám věří. Připadá jim to přirozené. Pokud však hovoříte o svém štěstí, nikdo vám nedůvěřuje, není to normální. Sigmund Freud po 40letém zkoumání lidské mysli, po experimentech s tisíci lidmi a pozorování stovek narušených myslí dospěl k závěru, že štěstí je jen výplod fantazie. Člověk nemůže být šťastný. Věci si můžeme při nejlepším trochu zpříjemnit, ale to je všechno. Pocit smutku můžeme při nejlepším trochu zmírnit, toť vše. Být však šťastný, to člověk nemůže. Zní to velmi pesimisticky. Jestliže se však podíváte na lidstvo, Zjistíte, že přesně tak se věci mají. Zdá se, že je to fakt. Nešťastné jsou pouze lidské bytosti. Něco se pokazilo hluboko v jejich nitru. Říkám vám to na základě vlastní zkušenosti. Lidské bytosti mohou být šťastné. Šťastnější než ptáci, šťastnější než stromy, šťastnější než hvězdy. Lidské bytosti totiž mají něco, co nemá žádný strom, žádný pták ani hvězda. Lidé mají vědomí. Máte-li však vědomí, máte k dispozici dvě možnosti. Buď můžete být šťastní, nebo se můžete stát nešťastnými. Je to vaše volba. Stromy jsou šťastné prostě proto, že nemohou být nešťastné. Jejich štěstí není jejich svobodnou volbou. Musejí být šťastné. Nevědí, jak být nešťastné. Nemají na výběr. Ptáci, kteří cvedlikají v korunách stromů, nejsou šťastní, jelikož se tak rozhodli. Jsou šťastní jen proto, že neznají nic jiného. Jejich štěstí je nevědomé, je jednoduše přirozené. Lidské bytosti mohou být nesmírně šťastné i bezmezně nešťastné. A to, jak se rozhodnou, záleží na nich. Lidé hledají meditaci. Meditaci potřebujete jen proto, že jste se rozhodli, že budete nešťastní. Kdybyste si vybrali, že budete šťastní, nepotřebovali byste žádnou meditaci. Meditace je jako lék. Jste-li nemocní, potřebujete lék. Jakmile si vyberete štěstí, jakmile se rozhodnete, že budete šťastní, přestanete meditaci potřebovat. Začne k ní docházet samo od sebe. Štěstí se děje tehdy, jste-li v harmonii se svým životem, žijete-li s ním v takové harmonii, že vše, co děláte, vám působí radost. Pokud tomu tak je, zjistíte, že meditace vás následuje. Jestliže milujete svou práci, milujete-li způsob svého života, jste meditativní. Nic vás nerozptiluje. Jestliže vás něco rozptiluje, ukazuje to jen na to, že vás to ve skutečnosti příliš nezajímá. Učitel neustále říká dětem, dávejte pozor, buďte pozorní. Děti jsou pozorné, ale svou pozornost věnují něčemu jinému, Venku před školou zpívá z celého svého srdce pták. Dítě věnuje svou pozornost tomuto ptákovi. Nikdo nemůže říct, že nedává pozor. Nikdo nemůže tvrdit, že není meditativní, že se nesoustředí. Ono se soustředí. Ve skutečnosti dočista zapomnělo na učitele i na rovnice, které píše na tabuli. Dítě si toho vůbec nevšímá. Je ptákem a jeho zpěvem naprosto uneseno. Učitel ale říká, dávej pozor, co děláš, nenech se rozptilovat. Ve skutečnosti učitel rozptiluje dítě. Dítě je pozorné, děje se to přirozeně. Naslouchá ptačímu zpěvu a je šťastné. Učitel ho vyrušuje, říká mu, nedáváš pozor. Učitel jednoduše lže. Dítě dávalo pozor. Co má ale dělat, když je pták zajímavější? Učitel tak zajímavý nebyl. Rovnice dítě vůbec nepřitahovaly. Nejsme na zemi jen proto, aby se z nás stali matematici. Jsou děti, které pták nebude zajímat. Může zpívat sebe silněji a přesto tyto děti budou sledovat, co se děje na tabuli. Počty jsou pro takovéto děti. Když dojde na matematiku, ocitnou se v meditaci, v přirozeném meditativním stavu. Naši pozornost pohltily nepřirozené starosti, peníze, prestiž a moc. Naslouchat ptákům vám nevidělá žádné peníze. Naslouchat ptačímu zpěvu vám neposkytne moc ani slávu. Pozorovat motýla vám nepomůže ekonomicky, politicky ani společensky. Tyto věci nejsou ziskové, činí vás však šťastnými. Skutečný člověk má odvahu dělat to, co ho činí šťastným. Jestliže bude chudý, bude chudý. Nestěžuje si na to, nevyvolává to v něm zlobu. Říká: Vybral jsem si svou cestu, vybral jsem si ptáky, motýly a květiny. Nemůžu být bohatý, to je v pořádku. Jsem bohatý, protože jsem šťastný. Proč se v lidské mysli objevila myšlenka, že meditace vyvolává štěstí? Protože kdykoliv lidé narazili na nějakého šťastného člověka, zjistili, že jeho mysl se nachází v meditaci. Takto se tyto dvě věci daly dohromady. Po každé, když lidé našli někoho, koho obklopovalo nádherné meditativní prostředí, zjistili, že takový člověk byl nesmírně šťastný. Že pulzoval a zářil blažeností. Takto se štěstí stotožnilo s meditací. Lidé si mysleli, že štěstí přichází, jste meditativní. Je to ale přesně naopak. Jestliže jste šťastní, dochází k meditaci. Být šťastný je však obtížné, zatímco naučit se meditovat je snadné. Být šťastný vyžaduje drastickou změnu způsobu vašeho života. Rychlou změnu, protože času není na zbyt. Rychlý zvrat, oddělenost, oddělení od minulosti. Nenadálé zahřmění, kdy pro vás vše staré zemře a začnete znovu od základů. Začnete svůj život žít tak, jak byste jej žili, kdyby vám rodiče, společnost nebo stát nevnutili žádné vzorce chování. Tak, jak byste žili, jak byste museli žít, kdyby neexistoval nikdo, kdo by vás rozptiloval. Vy jste však byli rozptýleni. Všech těchto vzorců, které vám byly vnuceny, se musíte zbavit a nalézt svůj vnitřní oheň. Co je štěstí? To záleží na vás, na stavu vašeho vědomí nebo bezvědomí, na tom, zda spíte nebo zda jste bdělí. Existuje jeden slavný Marfyho zákon. Marfy tvrdí, že jsou dva druhy lidí. První, který vždy rozděluje lidstvo na dva typy, a druhý, jenž lidstvo nerozděluje vůbec. Já patřím mezi lidi prvního typu. Lidstvo můžeme rozdělit na dva typy. Na ty, kteří spí, a na ty, co jsou vzhůru. A samozřejmě, že také existuje malá skupinka lidí, kteří se nacházejí uprostřed. To, co nazýváme štěstí, záleží na daném člověku. Pro člověka jenž spí, jsou štěstím příjemné pocity. Spící člověk žije od jedné rozkoše ke druhé. Žene se od jednoho vzrušení k dalšímu. Žije pro nepatrně vzrušující zážitky. Jeho život je velmi povrchní. Nemá žádnou hloubku, žádnou kvalitu. Takový člověk žije ve světě kvantity. Pak existují lidé, kteří jsou někde uprostřed, kteří nespí a ani nejsou probuzeni, kteří se nacházejí v nejistotě na půl bdí a na půl spí. Někdy se tak můžete cítit ráno, stále jste ospalí, avšak nemůžete říct, že spíte, poněvadž slyšíte zvuky v domě, partnera jen švaří čaj, bublání konvice nebo děti, které se chystají do školy. Zaznamenáváte tyto zvuky, ale ještě nejste zcela vzhůru. Nejasně mlhavě k vám tyto zvuky doléhají, jako byste od toho, co se okolo vás děje, byli velmi daleko. Máte pocit, že se vám to stále zdá. Není to sen, avšak nacházíte se ve stavu mezi spánkem a bdělostí. Totéž se děje, když začnete meditovat. Člověk, který nemedituje, sní. Meditující člověk se začíná přesouvat od spánku k probuzení, nachází se v přechodném stavu. Štěstí pak nabývá totálně jiného významu, stává se kvalitnějším a méně kvantitativním. Je více psychologické a méně fyziologické. Meditující člověk se více raduje z hudby, z poezie, z tvoření. Takovýto lidé se těší z přírody, z její krásy. Radují se sticha, těší je to, co je netěšilo nikdy předtím. A toto je daleko trvanlivější. Něco ve vás přetrvává, i když se hudba zastaví. A není to úleva. Rozdíl mezi rozkoší a touto kvalitou štěstí spočívá v tom, že nejde o úlevu, je to obohacení. Stáváte se plnějšími, začínáte přetékat. Když posloucháte hezkou hudbu, Něco se ve vaší bytosti spustí, začne se ve vás probouzet harmonie, stáváte se melodickými, nebo tančíte a najednou zapomenete na své tělo. Vaše tělo přestane cokoliv vážit, gravitace nad vámi ztratí svou moc, z nenadání se nacházíte v jiném prostoru, vaše ego není již tak pevné, tanečník se rozpouští a splývá s tancem. Toto je mnohem vyšší, mnohem hlubší než rozkoš, kterou získáváte z jídla nebo sexu. Toto má hloubku. Ani to však není konečné. K tomu, co je konečné, nejvyšší, dochází tehdy, když se zcela probudíte, když se stanete budhou, když se vytratí veškerý spánek i snění. Jakmile celá vaše bytost začne přetékat světlem a ve vašem nitru nezbude ani stopa po temnotě. Veškerá temnota se rozplyne a s touto temnotou se vytratí ego. Zmizí všechno napětí, veškerá úzkost, všechna muka. Prožíváte naprostou spokojenost, žijete v přítomnosti, už žádná minulost ani budoucnost. Jste zcela teď a tady. Přítomný okamžik je vším. Teď je jediný čas a tedy jediné místo. Najednou do vás sestoupí celé nebe. To je blaženost, to je skutečné štěstí. Hledejte blaženost, je to vaše rodné právo. Nezůstaňte v džungli rozkoše, povzneste se výš. Vystoupejte ke štěstí a pak k blaženosti. Rozkoš je zvířecí, štěstí lidské a blaženost božská. Rozkoš vás svazuje, spoutává, rozkoš je řetěz. Štěstí tento řetěz o něco prodlužuje. Poskytuje vám částečně svobodu, avšak jenom částečně. Blaženost je naprostá svoboda. Začínáte stoupat, rostou vám křídla. Přestáváte být součástí hrubé země a stáváte se součástí nebe. Stáváte se světlem, stáváte se radostí. Rozkoš je závislá na druhých, štěstí nezávisí na druhých lidech v takové míře, avšak stále je od vás oddělené. Blaženost není závislá ani oddělená, blaženost je samo vaše bytí, sama vaše podstata.